Jako kluk jsem na Hvězdnou pěchotu koukal v telce a považoval jsem to za super akční sci-fi film, kde vojáci bojují proti obřím broukům. Z dětství si pamatuju pár útržků z tohoto filmu, ale hlavně FPS hru, kterou jsem hrával u kamaráda na počítači. Nikdy jsem ten film nemiloval natolik, abych si ho jako starší znovu pustil. Avšak potom, co jsem poprvé pochopil satiru Robocopa... Excuse me, Robo, any special message for all the kids watching at home? Stay out of trouble. That's it, Buster. No more military aid. Nuke 'em. Get them before they get you. A následně se dozvěděl, že stejný režisér Paul Verhoeven režíroval právě i Hvězdnou pěchotu, jsem si ten film musel pustit a následně jsem si ho zamiloval. Ovšem, když film vyšel, ne každý pochopil jeho satiru. Hlavně velká část Ameriky tento film nepochopila a zuřila. Není divu, když hlavně to kritizuje americký militarismus a podobné věci. Konám svoji povinnost. Konám svoji povinnost. Také konám svoji povinnost. Někteří dokonce tehdy tvrdili, že je to profašistický film. Nevím, jestli si nechali jako ujít celý film, nebo co. Myslím si, že víc očividně vám film nedokáže dát vědět, že je to satira, než právě těmito úvodními propagandistickými filmečky, které jsou tak moc přehnaný. Velká část lidí si dodnes myslí, že je to pouhý akční film o zabíjení brouků. Není, OK? To vám řeknu rovnou. Má v sobě hodně satiry, nejen na fašismus, ale na hromadu dalších věcí. Povrchově však může film působit jinak. Vzhledem k obsazení, kdy tu máme samé herce, kteří jakoby vypadli z Beverly Hills 90210 a ti nepředvádí opravdu žádné Oscarové výkony. Mě musela pomoct zabalit. Najednou se bojí, že už mě nikdy neuvidí, nebo co? Ale pro účely filmu to jsou perfektní přeafektovaný výkony, díky kterým může film působit jako Beverly Hills 920 s milostným ne trojuhelníkem, ale čtyřuhelníkem versus vesmírní brouci. Ale tato romantická podzápletka v kontrastu s různým násilím je z části důvod, proč film tak dobře funguje. Je pravda, že tento film nikdy na diváka přehnaně nepomrkává a nedává vědět, že byste jej neměli brát za stolik vážně, a i když Hvězdná pěchota jako celek je satira, tak jednotlivé části nejsou sestavené tak, aby působily vždycky satiricky. Přesto tu máme hromadu střeštěných propagandických momentů, které mají být zábavné a skrze ně by mělo být všem od začátku jasné, o co se jedná. Každý koná svoji povinnost, vy také. Jenomže nad tím máme vykreslený reální postavy, které nejsou jen parodiemi, a to podle mě některé lidi uvádí mimo a svádí z cesty. Ve své podstatě je Hvězdná pěchota ale dost hořkosladký a depresivní film. Specifický příběhový oblouk postav, a to hlavně Johnnyho Ricka. Rico! Rico! Máme tu úžasnou úvodní scénu, kde možná velká část diváků věnuje pozornost líbajícím se malůvka mezi Rickem a Carmen, ale hlavně je tu ta úžasná myšlenka, že násilí vše vyřeší. Co by o tom řekli představitelé města Hirošimy? Vy. Co by o tom řekli představitelé města Hirošimy? Správně. Tuto lekci sděluje bezruký učitel a vlastně každý dospělý, se kterým se setkáme, je nějakým brutálním způsobem zizven a poničen. Pojízdná pěchota země udělala muže, kterým jsem dnes. Celá myšlenka této společnosti je generační. Vždy je tu někdo, kdo vás dokáže nahradit a tím, že se přidáte k armádě, se stáváte právoplatným občanem, co může volit. Vlastně tím, že sloužíte armádě, jste něco víc. A celá tato společnost podstupuje vymývání mozku, aby se naučili milovat násilí a válku. A také, aby řešili každý problém skrze násilí. Není divu, že tu máte učitele, který pohlíží na Hirošimu jako nejlepší věc historie, která podle něj vyřešila druhou světovou válku. Je to ale jeden maličký moment, kdy se tento učitel zeptá Ricka na otázku ve smyslu, zda si Johnny myslí, že násilí vyřeší všechny světové problémy. Věříte? To nevím. Já nevím, to je jeho odpověď a to je takový ten malý záblesk lidství, který v Rickovi ještě dřímá. Malý záblesk toho, že tato společnost možná není úplně ztracená. Z Ricka by mohl být naprosto normální mladík jako my všichni. Jenomže jeho osobnost bude skrze celý film touto společností absolutně překroucena k nepoznání. V
tradičnějším smyslu by si hlavní hrdina jako Riko pravděpodobně uvědomil, že je společně s ostatními manipulován a udělal by například nějaké povstání proti této zlé vládě, nebo by našel jiné řešení než bezmyšlenkovité násilí. Ale ne v tomto filmu. A to je jeden z dalších důvodů, proč je satira Hvězdné pěchoty tak silná. Tohle krásně zachycuje konec, kdy postava Neila Patricka Harrise, fašistický Barney Stinson, použije své telepatické dovednosti, aby zjistil, že hlavní mindbug má strach. Bojí se to. Bojí se to! Všichni začnou vítězně slavit a pokřikovat, protože se jich tito vesmírní brouci bojí. A není to z důvodu, že by našli nějaké nové vzájemné řešení této války. Ne, ono se to bojí a to znamená, že vyhráváme a nakonec můžete vidět další novou generaci připravenou k boji a nový propagandistický film, kde je Carmen teď kapitánkou lodi a nahradila ženu, co tam bývala dříve, a nová mladší dívka je na pozici pilota. Je to generační záležitost ukazující, pokračujeme v boji. Budou stále bojovat. Další náznak společnosti, která vymývá mozky, je útok na Buenos Aires, za kterým údajně stojí brouci, kteří to zničili pomocí jejich meteoritu, na kterých lítají vesmírem. Potom to můžete vidět, jak Rico je odhodlan k boji dřív než kdykoliv předtím, ale zároveň si můžete i povšimnout, že záběry jen obsahují město v plamenech a nikdy tam není jediná stopa po broucích nebo meteoritu. Vemte si třeba tu část, kde pěchota dorazí k založení kolonii ve vesmíru. Lidé se tam nasáčkovali bez toho, aniž by se obtěžovali zjistit, zda někdo jiný žije na této planetě. A to je malý náznak toho, že jsme to my, kdo tohle všechno začal. V běžném filmu by možná došlo k uvědomění, že je to naše vina a to by vše vyřešilo, ale ne v Hvězdné pěchotě. Je to jeden moment, kdy tu leží zraněný Brouk a my můžeme vidět jeho oko, které v nás poprvé jako divácích dokáže vyvolat třeba soucit a také nás donutí zamyslet se, zda nejsou ti Brouci inteligentní a možná to jsou jenom nevinní tvorové, ale to oko je i hned rozstříleno na sračky vojákem a všude stříká zelený sliz. Není tu žádná snaha zjistit, jestli s nimi jde komunikovat. Jasně jsou tu vědecké pokusy, ale ty se snaží jen pochopit, jak brouci bojují, jaké mají slabiny a jak je nejlíp pozabíjet. Právě to, že tu jsou hmyzoidní mimozemšťani, který na první pohled nepřipomínají ani vzdáleně lidskost, je to, díky čemu celý film také funguje. Kdyby celý film byl jenom lidé versus jiná humanoidní rasa, asi by to nefungovalo tak dobře, protože v tu chvíli by bylo podivné, že se nikdo nesnaží komunikovat s touto rasou. Ale tím, že Hvězdná pěchota hází do koše myšlenku, že každá inteligentní rasa ve vesmíru nemusí být jako lidé, to celé mnohem lépe funguje. Společnost lidí tohoto filmu touží a potřebuje mít nepřítele, vlastně je to takový ultimátní anti-Star Trek. Mají všechno tu technologii, hromady lodí, na světelné cestování mají všechny tyto vylepšení a technologie, o kterých se nám ani nesní, ale pořád je to fašistická společnost, která jen přijímá a šíří válku a nic lepšího nesvede s těmito úžasnými technologiemi. Do toho všeho perfektně zapadá obsazení hlavních postav, jejich charaktery, role v příběhu a vývoj. Hlavní postavy jsou záměrně ploché, nudné a celkově nevýrazné. Jediný, na koho se to podle mě nevztahuje, postava Neila Patricka Harrise, který je trochu chytřejší postava, ale v podstatě je zlý, vypočítavý a chladnokrevný. Vystupuje v kostýmu, co z něj dělá prakticky SS nácka a je vypočítavý. Dokáže s klidem říct, že se obětuje takový počet lidí, jen aby zjistili určitý informace o nepříteli. Tohle vše je demonstrováno velmi brzy ve filmu. Podívejte se na to, vidíte? 35% dámy a pánové, velký číslo. Karle. Teď je ještě třeba se dostat k milostnému čtverci, což je další depresivní součást filmu, i když je to podané ve stylu pubertálních levných romantiáren. Rico je zamilovaný do Carmen, ale hlavně skrze povrchní záležitosti. Převážně z důvodu, že je to taková koketka, která je prostě populární a sexy, jenomže Carmen je sobecká a kariérní, takže kvůli svým ambicím odkopne Rica, i když ona je jediný důvod, proč se přidal k armádě. Potom tu je Dis, která je celou dobu zamilovaná do Rica až po sedle. Ona také narukovala jen, aby mohla následovat Rica. Myslíš si, že jsem tu kvůli tobě? A ne snad? Rico o ní ale nemá zájem, je mu to úplně jedno a pořád myslí jen na Carmen. Pak se to celé ale překroutí. Carmen se totiž zamiluje do velitele lodi. Rico stále miluje Carmen, Dis miluje Rica, jenomže nakonec je Dis brutálně zabita. Velitel je také dost nechutně zabit tím, že mu je vycucaný mozek.
Potom jde Rico zachránit Carmen a následně můžeme vidět uvědomění Carmen, že muž, kterého milovala, je mrtvý. Obě spřízněné lásky těchto postav zemřely. Zůstal tedy akorát tento povrchní, nudný, plochý pár, dva prázdní, bezduchý lidé. A potom tu je tento geniální záběr, kdy jsou oba dva po boku Neila Patricka Harrise v náckovské uniformě a je to callback na záběr ze začátku filmu, kdy si slíbili, že budou navždy přátelé. A nakonec jsou v tomto hrozném světě a této odporné a příšerné společnosti. Možná, že důvod, proč spousta lidí brala tento film moc vážně, je ten, že hlavně druhá půlka filmu působí jako typický film, který má i klišoidní příběh s levnou romancí. Působí to více jako reálný film než satira, ale tyhle rozhodnutí jsou všechny záměrné kreativní volby, proto aby Hvězdná pěchota lépe fungovala. I kdybych změnil pohled tak trošku na Hvězdnou pěchotu a koukal na to jako na obyčejný sci-fi akční blockbuster, tak je to pořád minimálně solidní film s hromadou efektů, které vypadají i dnes skvěle. Kombinace digitálních triků, reálných setů a modelů z toho dělá film, který i po letech drží s některými čistě digitálními filmy současnosti. Jediný, co z pohledu filmařiny se tomu dá vytknout, jsou ty nezajímavé, jednoduché a čisté nasvícené scény s našema postavama, obzvlášť první půlce filmu. Ale je to tak udělané schválně, aby to působilo jako levná TV show. Paul Verhoeven má totiž jinak vždy super vypadající filmy a kdyby tohle udělali temnější, opoužívanější a drsnější, tak to nesplní ten svůj účel. Kdyby to udělali totiž standardním způsobem, pak by to způsobilo, že by ten film vypadal, že selhává ve snaze být dramatický a brát se vážně. Když konec tohoto filmu působí šťastně, tak je to jen povrchově. Naši hrdinové jsou sice opět spolu, vyhrávají, usmívají se a všichni okolo jásají, jenomže to všechno se děje ze špatných důvodů. Někdo by mohl namítnout, že hlavní hrdina na konci získá holku, kterou celou dobu chtěl a proto je to šťastný konec, jenomže vy víte, že on už ji doopravdy nechce a ona taky nechce být s ním, jenom už jim nezbyl nikdo jiný. Jeho pravá láska byla Diz, žena, která ho doopravdy milovala. Carmen ho doopravdy nemiluje a on pravděpodobně nemiluje ji. Všichni na konci jásají, ale je to depresivní konec. Nejsmutnější část je, když vidíme na konci během propagandy Rika, jak vede novou pěchotu do boje a ječí na ně jako správný voják. A v tom bodě už je úplně ztracen, naprosto vymitý a pryč. To by bylo vše pro dnešní video, doufám, že se vám líbilo a musím říct, že doporučuji opravdu se podívat na Hvězdnou pěchotu. Je to zajímavý film, který je i nezvyklou adaptací své knihy, která naopak je promilitaristická a není toho satirou. Zároveň až na ten depresivní pocit, co získáte na konci, je to opravdu báječný film a podle mě dost nedoceněný a ve své podstatě geniální a zaslouží si vaší pozornost, pokud jste ho neviděli. Ale musíte se na to koukat s takovým tím trošku ironickým pohledem. Dejte mi vědět, jak se vám líbil tento rozbor, budu rád za lajky a tady tyhle ty youtuberské záležitosti, však to znáte. A nakonec jenom děkuju všem členům, kteří mě finančně podporují a díky nim můžu se věnovat i těmto složitějším videím. Mějte se a uvidíme se někdy příště. Zdarec.